Dalším webem, který jsme dělali, je web pro jazykovou školu v Kyjově, kde vlastně hlavním motivátorem toho byl opět klasicky zastaralý web, který měli a na který posílali veškerý svůj marketing a samozřejmě to úplně nefungovalo, protože ty lidi si nebyli schopni doklikat jednoduše k těm konkrétním kurzům a vlastně zjistit o těch kurzech, kdy jsou, jak se to vypisuje, kdy to vlastně začíná, kam mají jezdit, jestli jsou online a tak podobně. Takže cílem bylo naprosto to zjednodušit s tím, že tam byly 3 takové základní kategorie: veřejné kurzy, soukromé kurzy a firemní vzdělávání. S tím, že veřejné kurzy jsou tedy hlavním částí. Rovnou na hlavní stránce tady vidíme informaci o zápisu a registraci do veřejných kurzů na školní rok 23-24. Tam tady ta informace je tam velmi důležitá, protože vlastně to funguje stejně jako klasická třída, že tam jsou semestry a školní roky. Tak, pak tady tedy možnost podívat se na vyučované jazyky a následně si teda zobrazit kurzy k těm jazykům. Reference, tady ještě jsem přejel předběžný rozvrh, tam teda, protože web se teď spustil, tak ještě čekáme, až si rozvrh vyplní, tak jak bude na další školní rok, protože spousta z těch kurzů ještě má jaksi pohyblivý tady ten rozvrh, takže tady se čeká ještě na doplnění od klienta. A pak tady je nějaký kontakt, klasicky úplně jednoduše, plus bylo nutné udělat kontakt i do patičky, protože jsem se teda dozvěděl, že pan jednatel často, když volá, tak odkazuje klienty na patičku, když chtějí kontaktovat vlastně tady tu školu. Tak pak vlastně, když se rozkliknou jazyky, tak opět se tady zobrazí ty jazyky, které jsou vyučované. Já si tady dám rovnou angličtinu, kde se teda rovnou vypíšou veřejné kurzy, jedná se o základní informace nějaké a pak tady vidíme ty kurzy, které jsou vypsané. A už tady můžu dělat vlastně všechno, můžu se podívat třeba na detail toho kurzu, nebo se na ten kurz můžu rovnou přihlásit, což mě vezme tady na formulář, kdy se může na ten kurz ten člověk přihlásit. Zároveň je tady detail kurzu, že na ten kurz se můžou podívat a veškeré spravování tady toho je v systému zahrnuto, takže klient si může všechny tyhle věci spravovat a má k tomu i výuková videa, jakým způsobem se to dá dělat. Pak tady jsou nějaké další kurzy a dole jsou pak soukromé a firemní kurzy, kde ty pak mají samostatnou stránku, protože jsou dělané pro menší skupiny lidí, takže tam se tedy domlouvá přes e-mail, případně tady přes telefon. To je trošičku separátně od formuláře, každopádně formulář tam i tu možnost má a počítá se s nimi ve formuláři. Pak tedy pro firmy to je naprosto stejné de facto jako ty soukromé kurzy, jenom je to se zaměřené na firmy obsahem. A pak tady jsou nějaké podmínky studia, které platí pro všechny s často kladenými dotazy. Takže takový klasické rozdělení. Pak tady máme kontakt, zase jednoduchý kontakt, jenom tady máme 2 tlačítka, kdy tady je poraďte mi s výběrem kurzu, což teda je vezme na formulář, který je na Google a což byl teda požadavek klienta, kdy oni si tady jenom rychle vyplní, co potřebují a pak je tady přihlášení na konkrétní kurz přes formulář, kde si jenom tady vyberou kurz, na který se chtějí přihlásit. Takže úplně jednoduchý, není potřeba tam cokoliv řešit složitě. Cílem bylo udělat přehledný web, který okamžitě toho klienta vezme tam, kam chce. Už teď máme tady nějakou zpětnou vazbu, že web je funkční, mají opravdu spoustu přihlášek a vlastně veškeré ty marketingové kanály, které na web směřují, tak opravdu nyní konvertují mnohem lépe než u starého webu. Pak bych ještě dodal, že tady jsou zase jako obvykle tlačítka na nějaké sociální sítě, tady je to Facebook a to je asi k tomuto webu všechno. Takže tohle je web jazykové školy v Kyjově.